Takzvaně na dračku šel v kosticích svařák, punč, ale také čaj, tedy všechny horké nápoje, kterými se zahřívali hosté tradičního mikulášského jarmarku, kde poslední listopadový pátek zavládl nefalšovaný zimní mráz. Tím se ovšem nenechali odradit ani návštěvníci a už vůbec ne vystupující. Nacházíme se na mikulášském jarmarku v Kosticích, kde momentálně vystupuje základní škola Flétničky, před nimi vystupovala mateřská školka se svým programem a po nich byla Kostičánek, který měl svoje pásmo. Máme tady samozřejmě místní dobroty, které nám tady paní Zita nabízí, pak tady máme samozřejmě svařák, punč a další věci, které jsou místní speciality. Kdo tady tuto akci organizuje? Organizuje obecní úřad za podpory kulturního výboru. A hodláte v ní pokračovat i nadále? Jasně, určitě budeme pokračovat v mikulášském jarmárku, kdy potom na tom navazuje vánoční zpívání a další akce, které pořádá kulturní výbor a obecní úřad. Narodil se tancináček, posíláme k vám. Vy jste mu koledy dali, však já mu ji dám. Jarmark je zde tradiční záležitostí, ovšem novinkou, která potěšila nejednoho návštěvníka, byla starostova gulášovka. To je gulášová polévka, hovězí plec. A kolik jste si ho připravili? 80 litrů. A jaký je zatím zájem? Myslíte, že to bude postačující? Jo. Doplníme, dolejeme. Kromě polévky nesměly chybět místní speciality, horké nápoje, něco dobrého na zub a samozřejmě rukodělné výrobky. My tady nabízíme dneska výrobky, které vyrobily maminky dětí, které chodí do školky. Máme tady širokou škálu od andělíčku přes svícinky a nabízíme taky svařák. A zájem je zatím veliký, uvidíme, jak to bude vyvíjet. Můžu se zeptat, co tady dneska nabízíte? Játrovou paštiku, nakládané hermelíny, tvaroušky nakládané, zázvorky si můžete vzít, švestkový punč, brusinkový nápoj, škvárkovou, husí játra. O co je dneska největší zájem? No, o alkohol, teplý. Dneska děláme klasický svařák. Předpokládám, když je taková zima, že je asi hodně velký zájem. Nečekaně, jde to, nestačíme ohřívat. A kolik jste si ho připravili? 50 litrů. A už je pryč? Ještě tam trocha je, takže ještě se lidi můžou zařát. My se nacházíme u stánku kosticích vinařů. Co jste si připravili pro dnešní jarmark? My každý rok děláme jenom svařené víno a pro děti dětský svařák a ten je z jablečného džusu a je tam klasické koření, jak ve svařáku. Vy se účastníte každý rok. Jak byste toto akci zhodnotili? Účastníme se každý rok úplně od začátku a myslíme si, že je to hodně navštěvovaná akce, která má v Kosticích úspěch, že se účastní spoustu lidí. Na jarmarku samozřejmě nemohl chybět ten, po kterém je samotná akce pojmenovaná. A protože jsou zdejší děti hodné a statečné, nestyděli se odrecitovat Mikuláši, Čertovi a Andělovi na pódiu také nejrůznější básničky. Děti v Kosticích byly letos velice hodné a dostali sladkou odměnu. Vánoce mám nejradši, to jsou pěkné svátky, táta má čas na vláčky, máma na pohádky.